Strana 37, cvičení 2, přečteme si zadání. Převeďte jednotky. Tak a já jsem říkal, že ta tabulka se nám ještě bude hodit. Tak jdeme na to. 63 000 litrů mám převést na decilitry. Takže litry to je základní jednotka objemu a mám to převést na decilitry. To je desetkrát menší jednotka, čili když je to menší jednotka, paradoxně jich bude víc, takže tam přidám nulu, protože je to desetkrát, takže to bude 630 tisíc decilitrů. Stejný počet litrů, 63 tisíc litrů, převádím na hektolitry, takže litry, na hektolitry 10x 100 to je 100x větší jednotka, čili jich bude 100x méně, dvě nuly pryč, 630 hektolitrů. Tak, 8000 metrů na kilometry. Metry, 10x, 100x, 1000x kilometry, 1000x větší jednotka, tak jich bude 1000x méně, 8 km. A 8 tisíc metrů na decimetry, to je desetkrát menší jednotka, tak jich bude desetkrát více, Nulup k tomu, 80 tisíc. Vidíte, jak vám tahle ta tabulka může pomoci? Tak tady jsou ještě další příklady, tabulku vám tam nechám, zkuste to převést a za chvíli se podíváme na správné řešení. Tak, pomohli jste si tabulkou, pomáhá vám. Už jste se v ní naučili orientovat, tak jdeme na to. Máme správně, tak. Podíváme se tady, jak jste uvažovali. 50 tisíc gramů na dekagramy. Pozor, tohle je ta mezinárodní zkratka, u nás se používá DKG. Takže o 10, 10 krát větší jednotka, čili jich bude o 10 krát méně. Takže 5 tisíc. Gramy na kilogramy, 1000 gramů 1 kilogram, takže tři nuly pryč. 50, 100 metrů na centimetry, takže 100 krát více. Přidali jsme dvě nuly a máme 100 100 000 centimetrů. Stejných 1000 metrů na milimetry, takže 10, 100, 000 ještě tři nuly. K tomu milion milimetrů. Tak tohle bylo, byly správné výsledky, no a myslím si, že jste se začali orientovat v té jednoce, v té tabulce převodů.